Ahoj, zdravím. Tak, ukážu vám, jak opět pokračuju. Je krásná neděle. Tak jsem se pustil do stavby obývacího pokoje a bazénu. Takže obývací pokoj je hnedka takhle pod vstupem a pod kuchyní. Obývák dělí tenhle ten středový pilíř, na kterým je televize, sice malá, ale to nevadí. Tak trošku jsme si pohráli s příslušenstvím a nábytkem. Dali jsme tady krásný gauč s lampičkama, pracovní stolky na každou stranu. Tak, za sračkou krb do zásoby. Takovýhle krásný špalky dřeva. Na tuhle tu stranu bude pak chodba pro ložnici a koupelnu se záchodem. V minulém díle jsem říkal, že tyhle ty boční dva vchody vedle krbu, ty budou pokračovat do velké jeskyně, kde bude velká krásná zahrada, možná i jezírko. No. Takže to je takový obýváček dočasný. Ještě to možná budu vylepšovat, přidám pár obrazů. Uvidím, co ještě půjde vykraftit. No a tady se blížíme do mý nejoblíbenější části podzemí. A to je bazén. Bohužel jsem tady mobilní světlomet, aby to krásně osvětlil. Nechal jsem strop z kamene. Použil jsem pár pilířů, aby mi to nespadlo na hlavu. Zde přitýká voda do bazénu, ještě si s tím budu muset pohrát, aby to tak nehučilo. Mám tady i odrážecí prkno, velkou televizi. Tak, snad se vám to líbilo. Tenhle vchod bude pokračovat dál do zahrady. Takže já se vám opět ozvu příště a skočím sebe zaplavat. Tak se mějte, dejte like, rozdílejte a určitě se těšte na další díly. Čau.